Multifunkční sportovní areál v Havlovicích, pěkné počasí, nadšených 263 účastníků starších 65 let, pohodová nálada, sport a pořadatelé z místní akční skupiny Království Střebí hory. Bez těchto aspektů by se nemohla konat již 13. olympiáda pro starší a dříve narozené. Na otázku, co se změnilo od minulého roku, odpovídá hlavní pořadatel Jan Balcar. Tak letos máme 13. ročník a asi jednou velkou zásadní změnou je, že jsme nějak jinak rozložili stany a celou tu expozici. Vzniklo tady takové pěkné náměstí a máme tady tři expozice, jeden Barta Bike Kupice, Frolen Stárkov a Hvězdáři z Úpice. Velkým spolupracovníkem je Sokol Havlovice, kde v tomto areálu se nacházíme, a velké poděkování je školám, základní a mateřské škole Havlovice a gymnáziu a střední odborné škole v Úpici, kde jejich studenti a žáci nám pomáhají s organizátorstvím. No a velkým finančním donátorem je Královéhradecký kraj. Záštitu nad akcí převzal jako již tradičně náměstek pro zdravotnictví Královéhradeckého kraje. Tento rok Zdeněk Fink. Já jsem tady poprvé a žasnu od samého začátku. Jednak kolik je tady lidí, jednak jaký je tady krásný areál v Havlovicích, neskutečný úplně, tak menší městys nebo velkou obec. A je to vidět, že přijeli sportovci, lidi jsou milí, zdraví se, mávají na sebe, jsou rádi, že se vidějí po roce a připravenost je prostě dokonalá. Sportovní odpoledne doplnili svým tanečním vystoupením i Boubelky z Mezilečí. A letošní olympiádu zhodnotil Miloš Tohola, zakladatel této akce. Měli jsme opět štěstí na počasí a i ty lidi přišli. Myslím si, že ta covidová doba je za náma a že vlastně spousta lidí si to chtělo už užít a přijeli k nám do Havlovic. V podstatě se vrátili po tom loňským takovým trošku slabším roce a věřím, že tahle ta negativní vlna už je za náma a že už to bude jenom dobrý. Vyhlášením tomboly se i zakončil celý letošní ročník a hlavní cenou byl odvoz domů automobilem s autoérem Trutnov. Oproti loňskému roku, kdy zvítězila paní z Úpice, se letos jelo až do Plníkova. Z centra sportovního dění v Havlovicích Honza Hošek, Televize JS.